Zdravím vás u nového videa, je to video z LOLka a nejsem tu sám. Majku. Čau. Zentko. Čau. Jo, opožděně, ale řekl, ano, takže máme tady proti sobě Vi, asi v džungli, no určitě v džungli. Master, ten jde na top, Yasuo, what? Yasuo Ten jde troll. mid, akorát trolí asi. Asi jo, takže Vayne ta bude buď ADC nebo support, protože, no, mají prostě divný tým, který se nedohodnul. Tak tady máme Shaka, který to neumí. Jasně. Ezreala určitě nějakýho profíka, bude to Polák. Pak tady máme mě, největšího borce na světě, že jo, abych mohl vidět. Tak, a Yasuo mid a Leona support. Čiže Ezreal bude mid a G support. I to je možné. Vezmeme si Ultramana v poťáky. Ideme invade alebo nie? Ne. Dobre. Shako nerad invade. Já mám rád invady, ale Jo, jasný. A Resoro. NGG je lepší. ano, ale celkem ty invady noobím. Ale díval jsem se na video. Au. A tam je, nebo jak to mám říct. No prostě, ne přímo návod, ale tip na to, jak dávat ty invady, ano. Že prostě si vezmeš blůčko, tak budu začínat na blůčku, zkusím to. I když se začíná na žabě. Já nemusím vlastně. Že dáš blůčko a pak Za jdeš na chvíľu redko. zvecka dávaj. A pak jdeš na redko a tam zabiješ Vi. No nic, já jdu prohledat top a myslím, že tady dostanu, jestli tady budou ovládnout. Ne. Já jsem ne, dobrý, nejsem kretem. Ach jo. Jsi hodnej teda. Takže je tu Master. No super country, zo. Já vím. Ale... No. Neviem, že ti to prvé nevyhrá vďaka pasívke. A díky paťákům, který Co je vůbec masterová pasivka, sakra? Double strike. Kam ideš ako? Double damage. Já jsem se jenom šel dívat, neboj se. Neboj se, já jsem profesionální šako. Profesionální. Hlavně dobře spamuji turetky. Vieš, že on má Ignite? Ano. Jací nubové si berou na top Ignite? Já jsem se chtěl původně taky vzít, ale pak jsem si... Prosím pěkně, jací? Polský. Tací. Ano. Tak pojď, bum. Jsou to Poláci. Co chceš? Takových 6 turetek tady. Why A not? má teleport? Nebo co má? Má? Já, on má takovýhle samonery. What? Já mám Ultraman na poťáky, takže... A jdu se podívat na jejich Vi. Bum. Já teď budu chvilku farmit pod turetou do trojky, pak už si můžu něco dovolovat malinko. Ne. Ano, misujeme creepy OP. Jak to vypadá na jiných linkách a v jungli? Na jungli se ani neptej. OK, tak ty se neptej na top. Kámo, co ta Vi dělá? Už by tady dávno měla být. No nic, já se nechci opozdit v jungli. Jako ona? Ano. Já aspoň smajtnu odvardovač. Dobře, mrkneme se, co dělají na botu. Bot tam asi nikoho nemají a jen Yasuo na midu. Ale náš Yasuo vyhrál, OK, GG. Good job. Já už jsem se chtěl ptat, jestli nechceš gank, ale jak tak jde vidět, tak ne. Jak jsi myslel? No, tady se hraje na A poutě. to je ich jungler, vai? A tak to je v pohodě. Ano, Vi. Jdu ti gank na top, jo? Ne, nemusíš. Tak jdu aspoň odbardit mid. Jestli by teď blbej, tak já ho sundám. Mně si nešíme, já nejdu gank. A už je, dobře, on je chytrý. On je chytřejší, než jsem si myslel. Nebo že bych šel gank. Ne, nechoď, já mám to. Počkej, mid, zůstaň na tom midu. Ještě tam jdu. Ne, pomoc. Já jsem myslel, že jde jedna za jednoho. Aha, dobře. Vyslal jsem Ignite.
A jak si myslel Ignite? Já jsem on mi zdrhl. Já budu hrát na to, abych ne tolik chcípal, ale abych neměl tolik killů, ale nechcípal. Mat. Bekuj. Jo, já tady mám turetku OP. SS, jo. Jinak toto video je točené den potom minulé. Vaj, počkej, pozor, vaj. Hej, vidím. Dobrý, já jdu back, já tady moc nevydržím dlouho. A co tu je lobby Leona? Ona říkala, že jde semka. Hop, bum. SS jsem říkal, jo, kdyby se někdo... Jo, Leona, Nero, Gebuziny. Leona, please. Ne, a mrtvora. Potřebuji nějaký systém řešit. On má nezabil, B. Ještě jdu na mid zase. To už iba postaráš mít, co to tu rekarujeme. Oh, good job. Jediný 2 killy máme to v našem týmu. No, teď můžeš mluvit. To říkáš Jak se darí Jacksovi na tope? To říkám tobě, já jsem jenom nechtěl. Už se nemusíte jít, nebo... Víš, že já kdybych chtěl mluvit, tak bych mluvil. Leona fallback. Nechoďte sem, potřebujeme expose, potřebujeme vyčistit mít, aby jsme to neboli trás, myslíte všetci. Pavac, všechny kouzla pryč. Ale Všako mi zaj. Jo, já jsem nevěděl, že jsi už tady. Včko bolí, co? Jdem potom. On není hlupý. No. Já už nemám manu. No co hovorím, že mi zaj. No nic. Mně se nevšimne, On má zase Ignite. Já jenom procházím, no. Ultra mana flat. Yes, say. Haha. Bez hepreg je ona za tebe. Proč ní mluví polsky? Protože jsou to Poláci a my máme zrovna štěstí na Poláky. Ty nemáš rád polský hry? U mě нет mana. You have to eat. Ne. Můžeš? Ne. Kolik ti zbylo? 160 po opětovnom diveu omylnom. Celkem dost. Jo, mám na kladívko. Takže teď si nakoupíme. A... Jo, jinak víte to, že už není Deadfire Graspa? No, když mě to říkali už. Už jsem no nic, takže nevím, jestli je to vyhrátej, to by museli posousit ty jiný, ale to je jedno. Zatím to tak vypadá. Zatím to nevypadá tak špatně. No, zatím ne. I když na creepy vyhrává, ale na killy ne. On vyhrává na creepy díky. Jo, ty mluvíš o topu, já jsem myslel, že mluvíš o celé hře. Jo, tak 4-0, tak taky není špatný, že jo. A na jungler to určitě kazí. Jo, jasně. Ale na botu jsem nebyl ani jeden gank, já už bych mohl, no. Kde jsi byl vůbec na gangu? Na midu a chtěl jsem jít na top, jenže ne, tam řekl nemusíš. ne. Tam nemusíš. Tam jsou profíci. Tady jsou profi Poláci. SS šel někam, nebo si to šel wardnout spíš asi. On si myslí, že já budu potřebovat pomoc, nebo co? Oh. Jo, SS jo, SS jde ti na mid asi. Proč je Ezreal jednička? Mid ti jde, bacha. Já jsem tě varoval. Oh, ty vole. Good job. Teď jsem málem chcípl. A jdu back. Dobře ty. Nebudu však já. Jsi odovzdar free kill? Jo, spektátoval jsem tě, máš to na videu, jak se pěkně sundal. Aspoň něco tam teda bude. Možná nic, ale to je jedno. Jo, jinak až tam dofajtíš na tom midu, tak by to chtělo Dragona. Nebo hej, já ti jdu na ten mid gang, aby jsme potom mohli rychle toho Dragona, ok? První dead v našem týmu. Report.
Se divím, že jsi to nebyl ty. Ajajaj. Počkat, mě si nezaplo Ečkovat. Dobře. Druhý den v našem týmu. Ty vole, hej ten Yasuo, co to má za itemy? Yasuo, čo ho nezabiješ? Mě ti nesvenu. Trošku. Kvečko OP. Si do sebe taky naházím poťáky, když on může mít poťáky. Pojďme teraz draka. Buff. Jo, čekej, já nic nevydržím. Smůla doče OP. Takže ulti na for fun. Co robíš? Dragona dobře, ale budeš to muset tankovat ty. Tak potom nic, počkajme ještě chvíli. Choď back. Ne, já chci asist na Yasuovi. A on má flash, škoda. Aha. Doufám, že toto video bude aspoň trošku záživnější než to minulé, nebo aspoň... Můžeme jít draka Yasuo, musí jít back. On už Jo, ale jak říkám, netankuj, jo? Jo, v poho. Já mám SS. Vindoru. backnul. SS jungle, dlouho jsem ji neviděl. Ne, ale já jsem fakt nedělal stranu. Jo, a nemám smite. Já mám tady SS z toho, takže a myslím si, že ne, teleportoval jsem jen proto, aby zachránil věžu. Smite mám za 10 sekund, takže... A drak? Už Drak, ten lehne. Ten se ptám, aby jsme nějaký dělali, dobrý? Very good job. Nechceš jít gank jo, sorry, ty máš to. Ne, proč tankuju turety? Ne, je tu master. Na mid ti nejdu, mám málo HP. Vím, to by byl double kill. To jo. No nic tohle vypadá na flashe. Já stejně asi chcípnu, ale to je jedno. Sorry. Wow. Vaj první gank, docela OP, kdybych neměl flash. První gang možná u tebe. U to, na midu myslím, že bylo 2krát. A raní raz nesráko do nich. Jdu ti na top. Hodil si sem ultinku. A nebo ne? No, jeden by se hodil docela. Jo, tak, no, že ty jsi říkal, že nemusím, tak. No teď docela jo, teď jsem měl na mále díky vám. Ta moje turetka tam ještě u toho dragona. Aha, tak už ne. Teď jsem měl docela, ale staví první hydru. Jacksiko, hele, půjdu ti gang a pak si půjdeš pro blučko. OK. Teda, jestli chceš. Jo, jistě. A nech se trošku pušnout. No však já jsem... Tak já jsem dost to nažené na tom, ale to mám minionou. Akorát on je trošku chytřejší. On taky on nepušuje trošku, taky ne. Asi, SS. Ne, on je v keři někde. Běž to prohledat ty keře, prosím tě. Tady je. Už ho vidím. Zaba! Hataba. Já jsem dal ignite, omylem. To je jedno. Já jsem chtěl dát smite. No ne, jako tobě to může být jedno, ale já mám jeden salmon v háji. A proč si pro to blučko? Blučko nikdy neodmítnu. Já ty jsem dal pink wardu. Ne, já jsem zabudl dát ignite, ale ten ignite tam chýbá. Čekej, já zkusím Yasuo. Ne, tak to už nedoženu. Nestihl jsem ignite, škoda. Jak si myslel? Moje? Kdybych dal to Bčko o chvilku dřív, tak mám pabličku. To jo, no. Je tu master. Nemám smite, takže nic neudělám. Nebo, ty víš, jak to myslím. Jo. No, já ti tam jdu. Asi umře znova. Jestli bude takovýhle OP play dávat. Já teď můžu hrát na pouk, teď Pojďme potom. To je hňupík. To je hňup. Tum. Kvečko! Ne, nechoď tam. Už tam nechoď. Škoda, chyběla tam jedna díka. Ty vole, vaj, co ta tady dělá? Takže mrtvola? Jo. A už jo. Jo, tak to je vaj, to jsem nevěděl, že... Tak asi když... To jsem, ale vejš ty hýry, je to v pohodě. On tam pingoval jak něco, víš, takže... Já mám SS, pozor na to. Já jí tu mám. Yasuo. Ale vaj byla v džungli, takže i kdyby všichni dali SS zároveň, ničemu by to nepomohlo. Jak si myslela ta vaj? Si myslela, jaký freakle nemá. A vrha neměla.
Laker. Já bych tam zůstal a savenul to, ale no, Master by tě zabil na jedno kvéčko. Jdu tam. No to je jedna tureta, ale jsou tam oba, takže na chvilku budou zaměstnaní oba dva. Ty Vaj byla na topu teď právě jde pryč. Jak se daří midu? Už se nevá. Dobré, právě jsme si zabili Yasua, který... Ale někdo mě volá, někdo mě zase volá. Nepřidávej do hovoru, prosím. Neboj se. Na midu lehne prvá tureta. Ne! Já jsem dal ultinu, aby jsme je zabili. Já jsem chtěl double Jo, kill. SS. Nice ulti, no. Super. Aspoň ho nějak využiju. Tak jdeme na mid. Jo. No. Hop. Ne. Ne, skoro. Tak toto dopadne, keď člověk je Čekej, tady. creepovchtivý. Tady, kempit. Já umím junglera a vím, kde se kempí. Jo, teď tam naběhneš Olin a všichni ti tam srubou. Ne, já mám kvěčko. Tak SS všude, jo, teda v tom případě. Jo, já jdu na ten bod. Oni... oj, pozor. Oni to teraz chcú hromadne všetko zrúbať. Hej, Jax, pojď pomoct na bod. No, viete, že tam sú traja? A ak nie viac? Ne, ale ty ho nesmíš zastrašovat. Ten damage. 0. Zabít Yasuo. Kill Yasuo, pojď, dělej. Naběhnout. Máš to? No one care. Ten Yasuo bere. Trocha. Hovac! Co to bylo, ten Yasuo? Taky by mě to zajímalo. Oh. Tak normálně Yasuo, dej mi co chceš. Always. Dobře, trošku feedlí to tam, ale i když naběhnu tam mezi. Good job. Ale Izrael má kill, takže OP. Ne, akkurat som sa del Windoru. Další postavíme asi Dobré, ale tohle jsme tak trošku podělali. No. Co postavíme jako další? Něco na Dává hybrid. se jí lepší. Ne, toto není možné. Ono to preletí cez moju kvécko a ju to nevyhodí to co voro. Polák. Pojďte Dragona. SS, Devanta Master. Ste to videli? No. Taky What? My máme APS na botu. ale aspoň má nějaký skillshoty. Dobrý. Aspoň to tak vypadá, když dává killy. Dává docela skillshotky. Leonel toho dáš, ten je podfíděnej. Šako, do nich! Ultina! A ještě tam chcípneš. Skoro. Oh. Tohle nevypadá moc dobře. Jinak tady to bude trošku asi další hra, jak to tak vypadá. Na co si tam isi? Doufám, že enemy tým nebude surrendovat, ale my asi budem. I když vyhráváme zatím, takže neměli bychom dělat plané naděje. Omlouvám se, že jsem teď chvilku nekomentoval, ale... Plané naděje. Aha, už sú tu aj oni. Ježiši, Master, nemám na tebe blůčko. Dragon. Ide AP alebo AD? Ajajaj. Chrapec mŕtvorasom. Ježišmarja. Aha, dobře, tak nic. Tak Dragon ne, teďka to je na nic, Co no. pak tady chlapeček zkoušel? No to... Som nečakal, že ven pripochoduje od draka. Tady No už feedujem. Klouček tu něco zkoušel, ale trošku umřel. Trošku se přepočítal. Není dobré přepočítávat se u toho, u Jackse. Vy tam na co kempíte? Yasuo divuje a vy ignore. Not bad. Kdyby tady byl někde Vard. Oh, už vím, proč se bere Ignite. Moje blůčko! Už ne. Jdeme draka. Shutdown, good job. Jdeme draka aspoň. Jo, dobře, ale já nic neudělám, protože podívej se, kolik mám hápek. A to je v Má pohodě. smite. Mám, ne, 47 vteřin. Poďte na mid. Hej, jo, čekej, ať on nás neví, pojď. Oh, Ne, dobře, na mid. Na mid. dobře. Mid defujeme. Pošli tu retus do nich.
Já jsem pomalej. Nikam nejdeš. Co na safe. Pojď toho dragona, pojď toho, ale prosím tě nechoď tam frontálně. Ale chápeš to, že my chceme killy? Co je důležitější, killy, který vám stejně zdrhají, nebo dragon, který vám zůstane? Killy, který zdrhají. Škoda, nejdu tady. Pojď toho dragona, Jax. Jo, jo. Já už jdu. Máš TP? Co myslíš, mám ho nebo ne? Ať to nás neví, protože oni tam mají ward. Víš, že ty bys to měl dávat solo v takovém levelu? Já vím, tak ale to je jedno. Teď on nás klidně, hele, vardaj. Ne, Jake. Vejna. Moje. Free kill. Jdu si. Čičinko, pojď sem, čičinko. Ty moje čičinko, pojď sem. Ano, tak. Poláků. Tak. What? Pronásledují se mnou. My bratrstvo pro následujících slepit jsme. Já nemám bardu, abych jí dohnal. Aha, geva Komédio. Ta komédia. Já jdu aspoň farmit ultinou. Hele, Ezreal. Ty jsi ho zastrašil, ty seš strašný. Aga, jo. Ten damage. Tvůj šašek ho zastrašil. Je AP? No, nejdu. Ten damage. Sakra. Je tam G, vidíš ho? Jo, už ho vidím. A toho se už celkem bojím, protože ten už nějaký ty damage má. Co tu robí G? Mav. Zdrhám. Já se ho bolí. Ani ne. Ale já je taká postava. To bolí vždycky. Už vím, proč se banuje v rankedech. Hop. On má tiež fres. Prečo má staré fres, keď ja? Do nich. Leono, stun. Good job, dík Leono. To je. Kde drag? Au. Cože jsi říkal o tom surrendru, že dáme surrender, nebo Ne, co? ne, že oni dají asi. Já jdu na bot. Ne, že se tam týpneš. Jo, ty vlastně už nemáš týpy. Ne, já jsem ho použil na draka, když jsi chtěl help. No nic, tak. Já bych ho solo nedal, já jsem měl 4 HP. Dobře, vypadá to slibně, no, řekni to takhle. Jdu na mid, nebo ne, já savenu bot a jdu na mid potom. Nemá cenu si na nic hrát. Jack si ale svinská postava. Trošičku. Malinka. Malinko. Trošku ulti na OP, jakože ti dá rezisty a zároveň pasivně damage prostě. Jo, smajtl jsem si golem a teď budu Vlastně mít... ulti na ti dává to, co ti dává Včko prostě. Pasivně, low. Jdu na mid, on my way. Ne, on má way. Jakmile tam vlítnu, tak okamžitě běžte do nich. Mám... Dobře, tak ne. Tak jo, běžte do nich. Já už do nich jdu taky. Ta Benislava tady. Dejte slava, low. Oh, dobře. Tohle bude asi vyhraná hra, ale neříkejte ho, než nepřeskočíte. Kam jde Leona? Ne. Ne, co děláte? Máme mrtvýho Yasuo jak Rest mrkev. in peace. Sorry, nechci vtipnout taky. Mrtvej jak mrkev. Yasuo tě dožije. Ten damage. Tak ho zabíte. Tak Mám- vlastně nezabijte. Ono to tam nedoletělo. Minioni, zabíte ho! Tu je! A už drho. Bude v krovi, alebo drho. Drho. Já jsem tam házel Ečko. Jo, dobře, master. Toho se fakt bojím. To dám na 2 Včka.
Hej, půjdete potom ranked. Ten nebudu natáčet, ale ovšem. Rankedy už jsem se poučil, to docela bolí. OK. Ale 3v3. No to právě taky. Sorry, ale no, nechci tam skapat, ale. Taky free double kill na midu. Do nich. Proč se jich bojíme vlastně? Ale Yasuinko, tebe se fakt bojím. Kterýho? Toho, který umřel. Toho, který už není. Potom. Tak proč se ho bojíš, když není? Mrtvora. Proč má ta vy staré ultinu? Lebo je chytrá, šetří si na tebe. Nebo je hlupa spíš. Někomu, kdo nedává. Mě zbylo 10 HP. Zabiju. Počkat, čím se healuju? Já když mám pod 50% HP, tak se healuju. Jasně právě. Ne, počkej. Esto Azor. Já vím. Aha, dobře, Yasuo a to už jsou. Aha, tak to nic, to já asi už půjdu back. Jo, zrovna ti, kteří se nejvíc bojím. Mástře neskoušej tady žádný OP player. Víš, že mě nedáš. Dobře, možná mě dáš díky tvý. What the fuck, to se mě vyplatilo. Tohle za... Teď toto je za 86 goldů. Oh my god, co to je? No aspoň to bude teď za full goldy, no. To mě nemohl zabít dřív a já bych ho zabil třeba nějakým red buffem nebo něčím. Doufám, že to byla Ezrealova ultina, našeho. Jo. Yasuo, proč si tě dávají jejich Yasuo? Jo, já jsem si myslel, Ježiši, já jsem mrtvý. Kdyby jsem nemyslel, tak Vecko mrtvý on. Já jsem to viděl. A diváky taky. Doufám, že to má nějaký diváky. Minulé video už mělo 11 zhlídnutí ve stejný den, takže docela OP jako. Prosím, chcípni mu šašku. A pokud se na tady to někdo bude dívat, tak to video bude nahrané tento den. Moje ultina OP. Leona asi tiež OP. Jo, Leona je strašně OP support. Škoda, že nedá tam kill. No já jsem ji omylem stýlnul. No vlastně omylem, protože vybuchl můj šašek. A proto si ho prosím vybuchni. On se nedá vybuchnout. Já vím. Ale chcel si, aby vybuchl. Dragon. Jo, no. Dá to solo, že jo? Vejno, pojď sem. No jo, Musím si koupit boty. sorry. Dejte tam Vardu, tady dejte Vardu. Ne, my to dáme solo. No Varda, on by vám to mohl jungler smajtnout, víš. Já jsem to smajtnul Včkem. Ty máš takový štěstí, že to ta Vejna nestýlila. Já to smajtuju Včkem, víš. A moje Včko je něco jako rychlej smajt, prostě to je taková rychlost autoataku, že to se nedá. Hele, free kill. Ne, pak zmizel. Free kill, ani Včko jsem nestihl dát. Ježiši, free kill. Nevím, kdo to je? A už to není. Jo, jestli nevím, já to jsem udělal sakraják. Tím, že já dal Včko a zbylo tomu asi 5 HP. A tady je někde Yasuo, pojďte za mnou. Neradím vám tam. Dobrý, mě zabil, ale vy ho zabit. On mě zabil, ale vy ho zabijete. You have slain in enemy. Hej, ale ten můj šašek, to se prostě nedá ta moje ultina, ona vybuchne a dá to fakt takový damage. Tak někdo si nestěžuje. Zatím. Ale pušujou nás docela, jo? Jo, tak idem to odpusnúť. Liney nás docela to. Ty chod na bot. Ne, já jdu na to, já to mám. Já jsem tam skôr. To mě je úplně uhajzlou. Já jdu na bot. Steel 3. Jo, dobrý, na botu jsme bez turety, jo? Jen kdyby vás to zajímalo. No a? Nebo ještě. Nejsme. Na co stejně to vyhráváme? Na kill. To je turety, bylo 8 hápek. No vidíš. Do toho stačí jedna rana. Hej, tak na co nám turety, když vyhráváme, tak jako tak. Ano. Aspoň to tak vypadá. Jax 12-2. Tentokrát nefidím, to je mě neobvykle. I když za tuhle postavu se fidit nedá.
Mám ti připomínat minulou hru. Jako minulou hru, To jsi nehrál ty, to jsem hrál s těma. Jax 076. No já říkal jsem, že Jack se neumí jen Polák. Co když se na nás budou dívat Poláci? Tak nebudou vědět, co říkám. Ať to. Ten pán, on nás uráží. Přestože hrajeme jako Poláci. Brom. Je tady Vejna, ale asi někam zmizla. Ne, tady vaj. Tak ještě tam... What? Co robíš? Přijde Vejna. Tak jo, dobře, Vejna je tady. Vejna si nechce nechat pušnout turetu. Jaso, tebe se celkem bojím. Pojď divnem to. Pojď dive. Ty vole! Steelers OP. No víš, teraz jsem ti zachránil život, tak co chceš? Ne? Ne, tomu druhému. Říká, že mě prý zachránil. Ten delete. Ten master, jak tam jenom vběhl, nestačil ani dát ultinu. Leona stun OP. Já jsem ho smajtnul a všichni ho dali. Blučko pro mě. No, Wow, smajtra mi štít. jaký máš mana kosty? Jo, nechci nic říkat, ale... Baron, pojďte barona. Na co? Copyright. Autorské práva. Ano. Baron je... No, zase mě bliká myš, ale to je jedno. Na to je taky nějaký autorský právo. Čekej, hned tam jdu. Jo, Leona to sama pušně. Já jsem podfígený, já mám... ale my Leonu potřebujeme. Nepotřebujeme. Tank. I když my jsme vlastně dali s Martinem. To byl Matol. Myslí Matola, jo. To je pro diváky. Jo, čekaj, já tam dám jenom Vardu. Já si potřebuji nastavit. A prosím vás, buďte tak, aby má Windward dať co pomáha. No, dobre. Čiže poďme na druhou stranu za Windwaru. No, když nic nemyslí. Jo. Myslím, že můžeme být. Jo, Tam střílá s ulti. Nebo ne, ještě ne. já mám na item, takže. Já ne, já si chci koupit. Náš tým je tým Soro, zabíja ich tým. Môžete si pozrieť hore. Jo, hlavně prosím vás, snažte se nepřijít o barona, jo. Už prišli, porka. Půlka, Pro mě jenom S. pro mě, A Leonu chytia. hej, pro mě je Baron úplně ta nejdůležitější věc. Mě dává Mne sa dá za Leona. Leona mrtvá. To by Mne sa dá aj na sáse. Tak já jdu mid. Kámo, tak teď jsem měl takový štěstí, až to bolí. Aha, 2. No tak no. Pryč. Jako to bychom zabili, pokud tam není Yasuo. Ten tu byl. Aha, dobře, tak to nezabijem. Viete, že je tu Yasuo? Jo, proto taky zdrhám. Always. Pozdě. No, dobre, tak nemám sa nechať zabiť. Jdeš na To jsem jediný, kdo má barona. Hojšok som sa prišiel svojne s vami zabiť, aby sa nepovedalo. Aby se nepovedalo, to je noob. On nás tam nechal chtít. Ne? Aby sa nepovedalo, že toto nekopírujem ostatných. Jo, takhle. Copyright, to nebude. No, můžete si říct, jestli chcete písničky do videí nebo tak něco, aby prostě vzadu nebylo ticho vždycky. A Majku nenadávej. Já jsem právě přestal, řekl jsem do... A pak jsem radši přestal. Já si myslím. Ezreale, jako nevím, co zkoušíš. Mimochodem, tu nade Yasuo. Já si jdu na top, jo? Yasuo, nechoď tam. Ty! Už vidíš, co zkouša Ezreal. Dobře, Ezreal nebo to čte a Vejna dohromady fakt bolíjou. Tohle byla chyba. A tím jsem přišel o barona. Tak jo. Tak ten Baron nám hodně dlouho vydrží. Dobre sa pamätám, už nikto z nás nemá barona. Jo, a chtělo by to Dragona. Nebo já ho už dám solo, vy si fajtěte na midu. Já jdu na mid. No, já jdu Dragona solo, snad to dám. Just joke dám. Jax má nejlepší skóre. To je možný. Kde Jax je noobská postava, asi tak proto. Ano. Tím nechci urazit někoho, kdo hraje Jaxe, ovšem jako.
Musí se taky někdy dobře zahrát. To je stejný jak Katarína, že? Ne, to ne. To zase ne jako. Ne, Nějakou taktiku v tom musíš mít. I v té Kataríně musíš mít nějakou taktiku. i když hraješ tým, ano, Týmo je celkem dost těžký čem. No, musíš umět házet ty. Kvéčka. Ne, ultiny. A kvéčka. Ne, musíš mít správně houby. Když nemáš špatně když správně houbu, tak seš v vodici. Jak dva poníci. Divovat jaso je zdravé, že? Ano. Divovat. No, my to říkáme na schvál, víš? Divujeme. Divujeme vonku. Nechaj mi to tam, ecknem sa. Dobrá, nic. Netreba. Já jsem tu taky, můžem dojít. Oťa kempíme tu na. Myslím si, že je zabijem. Já jdu za vama. Bum. Aby mě ne... Jo, vy jste tady. Fakt, že tady, doufej, že tady nemají vardu. Grupáč! Jdem tancovat. To. Ideme, pojď. Ne, já už netancuju. Oh, sorry, tohle byl káč, sorry. Já jsem mohl dát Včko, ale no, to je jedno, já jsem feedlej dost. Pojď sem. Kde mi zrovna kvečko, co Já robí? ne- Já, to je pravý šako. Nevím, co zkouší master. Aha, dobře. Jako ten jaso fakt celkem bolí. Já nemám vardu, abych tam skočil. Hej jo, pojď, bude sranda, natočíme ranket. Ne, ranket jsem točil včera. Já pušuju jenom malinko. No, můžeme natočit ještě jeden anket v pohodě. Já chci normálky teď točit radši pro jistotu. Ok, ale já dneska chci zahrát 3 rankedy. Proč chceš 3 ranky? A solo queue alebo aké? Tu už je 12, ty vole. A jaký? A jaké? Ako solo queue alebo aká? Kde bužím? Solo. Solo nebo duo, to je celkem jedno. Ale to nemôžeme, lebo nenazberá. Já vím. Jsme 3. Já bych som teď zahral asi 2 minimálně. Nějak to uděláme prostě. Ale směvají zabít tu a to řeknu. Musíte to stýlovat. Když už tak, ať mám nejlepší skóre. Tankujem keby dať. A už No, je. ne. A už Nechci je. mě říkat, jo, Jdeme dobře. pryč, jdeme pryč, jdeme pryč. Hej, to Ezrealova ultina nic nebere skoro. Nechoď tam, cípneš tam. Čo je som zabíja Reza? Cípneš tam jako na šaslo. Čo? Ona sa dávno. Já jsem doufal, že Eza bude sa dávno. Ne, já chci jenom, já chci jenom nahnat. Nahnat k sobě. Já si chci jenom dohealovat a jdu zpátky hned. Hele. Nexus. Možná jako... Nezabije vás obidvoch náhodou. Těsně. A teď jsem mrtvý, jak mrtvý. Pojď zpátky, rychle. Já zdrhám. Jackson dos, Shakon dos. Dobrý, ty zdrhneš. Spawnor sa ich Yasuo. Pomoc! Pomoc, zabiju ho solo. No nic, jsem jungler. Prohodili jsme si místa s naším junglerem. Já jsem jungler. Mám rychlejší clean než ty. Neřekl bych. Když si rozjedu a tak spí, tak ano. Já jsem dal jenom jeden basic. Ahoj Yasuo. Jo, a smite teda, no. Yasuo, pojď se kamarádit! Hele, tady je někde Varda. Oni jdou Badona. Tu je Yasuo. Já vím, Ty si oni- pomýlil. Já vím, ale za mnou to asi ví. Jo, já nechci říkat, ale tohle mě vzala Vejna ultinou. Já nevím, co tě vzalo na ultinu. Ale, hej, ale on má dobrý ultiny náhodou. Dobrý ultiny, ale skoro nic nevzala. Jenom polovinu HP. Ale máme docela trošku malinko damage. Takže tohle bude asi vyhraná hra. Doufám, že jsem se nějak nepřepočítal. A ty Tak, jako... tak 69 ku 630. I když mají odkrytý Nexus. I když, to si pamatuju, jak jsme šli, my jsme jim nezničili ani jednu turetu, my už jsme neměli žádnou, jenom Nexus a inhibitory. A furt jsme říkali, ty neprojdeš dál a pak jsme to vyhráli, myslím, že po hodině. Proč tankuješ tu retu? Nám tak zabaví. Pojď Nexus, fokus. Ne, ještě to Takže mi ne. střílel tu Vejnu. Ještě to ne, protože jsem si ji nahitoval celou já. Dík. GG well played.
GGVP. Takže tohle bylo video za Jackse, hráli jsme Jackse na topu a vyhráli jsme, takže co víc říct, pokud možno dejte like, pokud se vám video nelíbilo, tak můžete dát palec dolů a pokud se vám opravdu líbí moje tvorba, tak můžete dát i odběr. Čaute! Copyright. Čau.